Symbolickým poklepáním na základní kámen byla v Přerově slavnostně zahájena mimořádně důležitá dopravní stavba, nové mimoúrovňové křížení, které tady realizuje ředitelství silnic a dálnic. Vyřeší dlouholetou složitou situaci ve směru od Olomouce v lokalitě Předmostí. To je ten podjezd, který je špuntem celé té průjezdní lokality, tak tam se vytvoří a zahájí celý ten nový nosný dopravní průjezdní systém. Tam bude estakáda, ta bude asi 12 metrů nad kolejemi, bude to komplikovaná stavba. Rozsáhlý projekt je kombinací novostavby a rekonstrukcí stávajících silnic. Základ tvoří 1,5-kilometrová páteřní komunikace, která propojí okraj Přerova přímo s frekventovanou ulicí Polní. Součástí bude téměř 560 metrů dlouhá estakáda s protihlukovou stěnou, překlen dopravu přes železniční trať a místní komunikace. Ve chvíli, kdy se nám toto podaří spojit a převést celou tu dopravu, tak kompletně vlastně převádíme tu dopravu a vylepšujeme tu kapacitu. Zároveň vlastně tato stavba je součástí přivaděče na budoucí dálnici D1. Komplexní řešení zahrnuje i rozšíření ulice Polní na 4 pruh a také modernizaci stávající světelné křižovatky u podjezdu, na níž se tvoří dlouhé fronty. Nahradí rondel s vnějším průměrem 52 metrů. My jsme i v rámci těch svých projevů se omlouvali za to, že samozřejmě do chodu toho města se budeme snažit zasáhnout co nejméně. Na druhou stranu jsme v intravilánu obce a ty stavební práce se tady prostě projeví. Budou se projevovat samozřejmě v jednotlivých etapizacích výstavby. O všech těch jednotlivých uzavírkách budeme v předstihu informovat. Podle přerovského primátora nastanou největší dopravní komplikace ve fázi, kdy se práce přesunou na auty přeplněnou Polní ulici. Tam bude muset dojít k jednosměrnému provozu, to znamená řízení světly a tak dál. Na tom město Přerov bude trvat, protože původní záměr byl zastavit celou Polní ulici, průjezd středem města, což je vyloučeno. Celá stavba je vysoutěžena za 357 milionů korun bez DPH, s tím, že je to vlastně o 25% levnější, než jsme předpokládali v tom našem výběrovém řízení. Termín plánovaného dokončení mimoúrovňového křížení Přerov Předmostí je stanoven na únor roku 2021. To je klíčová stavba vlastně od Zlínska až do Olomouce. Pro nás je důležité, aby ale navazovala na to, co se tady buduje dál, a abychom zrealizovali další stavbu, a to je dostavbu dálnice D1 a zprovoznili stavbu 137, to je Lipník Přerov. V domově seniorů v Soběsukách, místní části Plumlova na Prostějovsku, oslavila paní Květoslava Grmelová 105. narozeniny, jedna z nejdéle žijících žen v Olomouckém kraji. K významnému jubileu jí přála řada gratulantů. Mně se žilo velice dobře a tady je to pohádka. Personál schopný, hodný, všichni takový upřímní. Paní Květoslava pochází z nedalekých Drahan, ráda zpívala, chtěla na konzervatoř, nakonec ale musela zůstat doma a šila s otcem, který byl krejčí. Později pracovala v pobočce OP Prostějov, ráda sportovala a chodila i cvičit do Sokola. Měla jsem respekt veliký do života, ano, pracovat a spolu do společnosti, pro společnost, jak jsme hrávali divadla a zpívala kostele, to mě velice udržovalo, velice. Ráda jsem to dělávala. Naše oslavenkyně je poměrně skromná žena, hodně nám odkrývá svou minulost, což je, myslím, pro každého velmi důležité si uvědomit, jak málo stačí k životu a jaký člověk by měl být. Přijel jsem po roce, paní Grmelová má zase narozeniny, tak 105 je ale krásné číslo, ono 104 bylo taky krásné číslo a slibili jsme si, že dokud ona bude tady, tak já budu jezdit za ní jako hitman a budu jí gratulovat k narozeninám. Trošičku mi nasadila ale laťku vysoko, protože ona teda je schopná tady vydržet asi díl než já na tom hitmanství, ale když nebudu hitman, tak sem přijedu i tak. Dosud se zúčastňuje aktivit, které pořádáme pro klienty, má ráda hudební programy. Je to hrozně veselá paní, i když již hůř slyší, hůř vidí, ale zdá se mi, že je pořád pozitivně naladěna, má dobrou náladu a šíří mezi námi.
Dlouhověkost mají asi v genech, protože v letošním roce sem k ní přibyla i její 94letá mladší sestra. Ráda jsem si vypila viničko a vypiju, protože mám syny na Jižní Moravě. Bydlí sice odděleně, ale mají možnost se potkávat v rámci dne, kdykoliv by potřebovali a chtěli. Ono je to tak, my jsme obě dvě liškoví a obě dvě paličaty. Obě dvě umíněny. Není ovšem vyloučeno, že se tady v Soběsukách sourozenecké soužití ještě rozšíří. Slyšela jsem, že je ještě jedna žijící sestra a že by taky měla zájem, ale to je zatím jenom myšlenka. Takže budujeme asi rodinný podnik.